Zdravíčko, v minulém díle jsem si vyrobil tady ten Survivalist Generator a energy celku. Ta už je teď plná, je v ní 400 000 RF, tady je dalších 80 000, takže 480 000 RF je teďka v zásobě. Na zvětšení té celky bych potřeboval Invar a na Invar potřebuju Ferrous, který zatím nemám, takže nemůžu si ji zatím zvětšit. Hledal jsem koně. Prochodil jsem tu světa kraj a nenašel jsem je. Potřeboval jsem je na to lepidlo, abych mohl vyrábět ten Blaze Furnace, či jak se to jmenuje, Blast Furnace. Ale přivedl jsem si aspoň krávy a začal jsem si je množit, abych měl kůže. Taky jsem tu rozjel pěstírnu, pěstil jsem tu všechno možné, teď jsem to vytrhal a je tu už jenom obilí hlavně a brambory kvůli kravám, obilí kvůli kravám, brambory ne. A při té příležitosti, jak jsem hledal ty koně, fakt jsem to tu prochodil hodně, ještě jsem tam doloupil vesnici ve sněhu, tady je velký sněžný biom a tady je vesnice, kde jsem objevil i spawner na skeletony, kdyby byla nouze, opravdu jich potřeboval kosti, tak si tam můžu udělat nějakou mob-trapku na ně. A při té příležitosti jsem objevil taky například pouštní chrám. A já jsem chodil pak ještě daleko, daleko do dalších míst, objevil jsem dva pouštní chrámy. Tudíž, a byly nevyloupené, tudíž mám TNTčka. Mám 18 TNTček, což už mi stačí na výrobu, mělo by mi to stačit na výrobu té Blast Furnace a získat tím pádem steel a další věci. Mám z toho, z těch chrámů je dost šikovných věcí. Mám teďka dva Division Sigily, takže pokud některý z kolegů se dívá, tak můžu jeden věnovat. Safari nety jednoučelové, takže právě ve dvou jsem si přinesl ty krávy a ještě teďka mi jich teda šest bylo na další možné stěhování. Nepotkal jsem žádného Endermana, takže se mi nepodařila Enderperla, ale zase někde, kde bude? Někde v těch, tady by měla být, není to, já jsem si dal už sem, jo. Někde v těch bednách byly čtyři, takže mám aspoň nějaké enderperly. A z vesnice jsem si taky přinesl ledaco, spoustu knížek, tak jsem tam jim vyloupil knihovnu, bych tu někde měl mít knihy, jo. Stek skoro knih, to jsou ty TNTčka, taky jsem našel některé ty rostlinky, o kterých jsme se bavili minule, takže mám i Blaze Powder, takže jsem schopen si vyrobit ten Ender Eye, nebo jak se to jmenuje. Našel jsem ve vesnici i kaldrony, což mi ušetří ty železné plejty vyrábět. Takže já myslím, že dneska, když se zadaří, tak bych si mohl vyrobit tu Blaze, tu, ne Blaze Furnace, no prostě na ten steel pec a tím pádem si vyrobit i portál do nedru a vyrazit do nedru. To je plán na dnešek. Takže jdeme vyrábět tu furnace. To je Blast Furnace, tak teď jsem si vzpomněl. Takže půjdeme cestou Immersive Engineering, což znamená Hardened Clay, ten už jsem si vypálil. A písek a TNTčka. Takže co to zvládne? Výborně, já jich potřebuji 27. Takže 8, 12, 16, 24, 28. Tak, jeden mi zbyde, to je v pořádku. Tady jsem si vykopal nějaké místo trochu, takže to tu zkusíme vyrobit. 3x, 3x, 3, zkrátka. Tak a klepnout kladívkem. Teď přemýšlím, jestli jsem si to imerziv kladívko už vyráběl. Tady jsou pak ještě další různé magické většinou. A jo, tady jsou nástroje plus magické věci z těch. To je Forge Hammer, to není to kladivo z Immersive Engineering. Takže ještě si musím vyrobit. Tady jsou zbytky Tinkers Constructu. A tady jsou věci, co padají z mobu. Jo, povedlo se mi 7 gunpowderu a spoustu vlny. Jak jsem cestoval, tak jsem měl s sebou nůžky a stříhal jsem ovce všelikde. Mám spoustu všelijakých nadmek jsem našel a spoustu všelijakých plodin, kterých ani pořádně nevím, co dělají. Takže to kladívko, dobře, zkusíme si vyrobit teda imerzivní kladívko. Engineer's Hammer, to by mohlo jít.
Výborně, mám. Tak. Kladívko jest. A čul s ním třísknem do prostředka. Jo, a je tam error, o kterém už to už hlásili další lidi. Jo, tam je chyba, to, takhle to vypadat nemá. To se tam nějak zbláznili textury. Viděl jsem to v nějakém videu, právě tady z toho FTB Infinity Evolved, že taky jim to tam dělalo. Tak uvidíme, třeba to časem opraví, ale to by měla být jenom texturová chyba. A teď potřebujeme charcoal, si myslím. Já si tady vyrobím nějakého charcoala. Zkusíme 5 charcoalů, můžu si to tu rozdělit, a to jde rychleji. Mám i uhlí na zkoušku a vezmu si železo. Vezmu si hodně železa, nevím, kolik to žere, nebo jak to funguje. Tak. Takže vezmeme si charcoal, já zkusím i to uhlí, nebo jak se to bude chovat. Takže klikneme na to, jo, jasně. Takže nahoru dáme železo, předpokládám, a zkusím tam dát jedno uhlí. Uhlí tam nejde vložit. Dáme tam jeden charcoal, ano, ten jede. A prý to trvá hodně dlouho, ale není to taková hrůza, se dívám. A když budu chtít teda udělat teďka pickaxe stýlový, tak se můžu podívat na šablonky. Z vesnice mám mimochodem, zase jsem nabral, je tu i ta full guard pattern. Jinak spoustu těch patternů, oni tam byli dvojnásobně, trojnásobně, takže jsem je tam nechal pro ostatní hráče, ať si můžou taky vzít ve vesnici. Ale chtěl jsem se podívat. Pickaxe head, jenom jeden. Aha, tak to je v klidu. A když bychom se podívali právě na stylový pickaxe z Tinker's Construct, jak on má, kdyby bylo držadlo, to můžeme i tady, to uvidíme. Tafrod 1.3, takže to není třeba, 1.3 má i železo, takže ho můžu udělat v pohodě. Jo. Takže mi stačí jeden styl v podstatě a jeden styl případně na shovel a meč, na všechno mi stačí jeden. Takže to není velká spotřeba. Jo, trvá to opravdu dlouho. Nebo to stojí, aha, to bude chtít víc. Jo, to sežere několik charcoalů. Jo. Další krok by mohlo být teda coke oven si udělat na výrobu koksu, který je opět, existuje z Railcraftu i z Immersive Engineeringu. Jo, to je block of coal, já chci coke brick. A ten už se dá, ten nepotřebuje extra sandstone, bricky a clay, takže hodně kleje, jo. A nějaký sandstone, to se dá. A vyrobil bych si coke oven a vyráběl bych si tím pádem ještě i vlastní koks z uhlí, kterým se to dá taky tady topit. Takže to by šlo. Teď se dozvím, že nejde roztopit styl. Chtěl jsem si udělat železné brnění, takže máme první styl ingot. A chtěl jsem si udělat železné brnění a zjistil jsem, že to nebude tak easy, protože železná chestplate jednak je z iron plateu, takže dvakrát tolik železa, protože na jedno je třeba dva železa. A pak ještě musíte vlastně upgradeovat od kožené tuniky, takže kůže nejdřív. Nevím, jestli je to to samé, jak jsou kalhoty, kdo ví. Zkusíme to jako iron. Jo, všechno to vychází, upgrade musí se začít s koženým a ten se musí upgradeovat dále. Předpokládám, že teda diamondové brnění bude v sobě vyžadovat železné, takže opět upgrade. Musíte mít to předchozí a ještě bych typoval, že musí být neporušené. Že nemůžete, jo, s tím chodit, nechat si to otřískat a pak to upgradenout na diamantové. No, takže brnění komplikace. Myslím, že půjdu, když už tam musím spát ty kůže, tak půjdu právě tou cestou Travelers z Tinker's Construct věcí, které přinášejí navíc i různé užitečné vlastnosti. Takže já si ještě tu nechám, jak jsem na tom s tím dřevem, no, tak to bude žrát docela dřevo na ten charcoal. Necháme si nějaké a teď si to pokusím, tady bude ještě, jo, to jsem nechtěl zrovna. No, teď jsem si to udělal blbě, nevadí, ještě to vypustím železo a teda zkusíme rozpustit stýl. Šadran jásá nad vyšlechtěnou bramborou.
Tak, styl je tam. Jo, dobře. Takže pojďme. Steel pickaxe, cool, a je tam železo a já budu chtít teda ještě tyčku železnou. Čímž mi zase to nevyjde na vypuštění. A udělal bych si tentokrát papírový kříž, abych mohl ještě teda přidat více modifikátorů. A nemám železo u sebe zrovna, tak tam přihodíme jedno železo. Papír, papír. Papír jest, z papíru křížek, tudíž to bude chtít šablonku a tady si to vyrobití. Paper binding, paráda. Tu můžu nechat zatím to jedno, no můžu to dát sem. A teď si to chci složit do krumpáče, to znamená steel, paper, iron. Durability 1270, mining level, cobalt, mining speed 10 a 4 modifikátory. Paráda, Reinforced 2. Oproti tomuto, který má 793, speed 8 a redstone. Tak. Takže mám nový skvělý, ten ještě pak dotřískám, ten bronzový. Tady už by mělo být, cože, tam, jo, to byla půl, jo, to byla půl tyčka. Aha, tak to stejně tam zbydou 4 nuggety. Takže vypustíme železo a teď se zajdu do té průrvy natěžit nějaký obsidián na. Jo, ještě budu potřebovat steel na flint and steel samozřejmě. A kolik? Já jsem si ještě ani ten recept nedíval. Prostě jeden steel, tak to je v poho. Žebříky vedou až dolů, Wilderness. Takže já si postupně označuju, kde všude mám, bych měl přehled, jak velkou plochu, vlastně kolik čanků, tak asi spotřebuju na svou obživu. Takže postupně, když si vzpomenu, tak označuju čanky, kam vede, kde těžím a tak dále, abych měl představu. Dolů. Tak, tady máme obsidiánu docela dosti. Jsem si měl vzít vodu v kbelíku. Uvidíme. Takže to zkusíme. Takže mám 12 obsidiánů a jde se někde vyrobit portál. Napadlo mě, že si ho udělám v té černé místnosti, která je v opuštěném dole, stylově. Takže jo, portál jdeme stavět. Portál tedy, aby mi nehučil taky moc doma, takže tady někde. Aha, jo. Úplně jasně. Podél zdí někde. Si to tu dáme. Potřebuju, jak to vychází. Uvidíme, když tak ho zakopu do země, si myslím. Když dám tady, tady bude raz, dva, tři a pak jo, to půjde. Takže dva na vrchu. Raz, dva. Raz, dva. Tak a tak by to mělo stačit. Raz, dva, tři, tři, dva, dva. Tak. Jak to tu je se světlem? Špatně je to tu se světlem. Pohlcuje světlo ten kámen, snad to je tmavé. Jak se tu dá portál, tak by to tu nemělo vadit, že jo? Tak a včul křesadlo. Ještě bych se něčeho najedl. Jinak mám úžasné bronzové boty, které jsem někde našel. To je veškerý můj, jak se tomu říká, armor. A teďka budeme chtít křesadlo vyrobit ze stýlu zase, takže jestli se tu něco urodilo, urodilo dva stýly. Tak to. Stýl hodíme sem, nemám tu, nemám tu. Milánek jede a flinta. Takže flint and steel. Yes. No,
Škrtneme. Pochlubím se. Meč nějaký mám, takže ono. Fuh. Pojďme tam. Pigmeni naštvaní, jo, no tak teda dost. Zdá se, že... Wow. Zdá se, že dobrý, místo velmi dobrý. Ježíš, tady to bouchá všude. Tak, uděláme si hned portálový waypoint. Co na to mapa? Mapa mapuje, ale nic... Jo, už? Ne, to zas, no, to blbne totiž všelijak často v nedru. Ježíš, lávy je tu dostatek rozhodně. Takže hned bych tu začal těžit kolem. Tam jsou nějaký naštvavací pigmeni, ne? Že když něco těžím, tak je pak zlé. Ferrous ore, paráda. Přesně, ten chci. Slyšel jsem pigmena, že by... Chci od všeho trochu, samozřejmě. Sulfur, proč ne? Wow, co to bylo? Je to dělá sulfur. Do cholery, wow. Tak to jsem nevěděl, že bouchá. Huh, jsem selek. Ty bláho. Asi na to bude nějaký způsob, ne? Jak to těžit, aby to nebouchlo, nebo tak něco. Pod vodou třeba. Tady je uhlí docela dost, až bloky, z těch se myslím dá skládat potom. Potřebuju lopatku. Z těch se myslím pak dá skládat uhlí. Dobře se těží lopatkou, to jde rychle. Dobrý, dobrý. Tohle je silver. Já tady zařvu, já to tuším. Gold. No, do cholery. Takže to chce rychle vytěžit asi a pak utéct, co? Hm. Tam si asi budu muset něco přečíst. Tady je ten a tam bude nad tím určitě láva. Jsem připraven prchat. Quartz. Dokonce dens. Tady to podezřele bublá. Jak jsem hluboko, Y29, no, tak já jsem pravděpodobně pod lávou a bude problém se někde vůbec prokopat nahoru. Láva za mnou poteče, já tady budu utíkat a ona furt poteče a poteče, no, dobrý. Tak zkusíme tady lopatou hrábnout nahoru. Zatím to nesvítí, ano, je to tak. Takže davaj v nogi. Tady se pokusím udělat nějakou přehradu. Ještě jsem tomu asi pomohl. Jo, dobrý. Tady se mi nedostane až. Sulfur zase, coal, jasný. Gold, iron. Gold. Safír. Hlavně ten ferous, když tak, tady zatím nebudu těžit, když ještě nevím, jak to teda tady funguje s tím boucháním všeho. Biomes, oh plenty, a bulb. Tady se dá trošku nahoru, to zní OK, led. Tak zkusíme, jestli i led vybuchuje to všechno. To jsou totiž nether ores, co? A ty budou všechny takové? Ne. A teď jsem asi naštval. To není dobrý. Tak zkusím podle mapy si zorientovat, že tady by třeba nemusela být láva. A někam vylézt, ale asi tam budou naštvaní pigmeni, jak to tak vypadá. Já nedr ten nature-ový, nebo jak se mu to říká, tady ten s věcmi navíc, já ho fakt neznám. Sulfur, no. Zatím to jde, zatím láva není, ani na mapě, jak se zdá. Ale jakmile vylezu a budou tam pigmeni, tak to bude asi docela radostné. Co říkáte?
Mám tam vylézt? No, co nadělám? Pygmeni v okolí jsou není zatím. Jak mám ten těžební level kobalt, tak to bych mohl těžit možná i nějaký, no kobalt asi jo, logicky, a nevím jestli i ardit, nebo jak to tam je. Něco tu chodí, vlci, nebo co to je, no ty neznám. Tady je pigmen, který se tváří, že by asi taky po mně rád skočil, co? Ty jo, tu jsou zvířata, nevím co dělají vůbec. No hezky. Když slezu dolů, půjde po mně, uvidíme. Je, já to tak nemám rád. Ještě taky bych měl trefit zpátky mimochodem, no. Jo, tady je to obří lávové jezero, pod kterým mám někde portál. Ježíš, už je tu. Že by se mi povedlo dostat z něho. Dokonce přišel tak hezky blízko. Výborně. Teď se k tomu dostat. Otázka, co z toho taky spadlo. A jestli tam ti pygmeni poskakující. Tady je to, to vím, že můžu. Ale vypadá to, že slzička nikde, co? Jo, vlastně ještě bych, no jasně, ještě hledám taky logicky pevnost a hledám Soul Sand. Tady vidím Soul Sand. Dobře. Tady je pigment, zdá se, že není naštvaný. Tak já bych zkusil nějaké to uhlí. Uhlí se hodí. Tady ty hořlavé, vím, že myslím, když přes ně přejdu, takže mě kousnou tady tyhle ty věci. A možná nějak dělají oheň nebo vybuchují nebo něco. Tohle se bude dobře těžit pak tou lopatou Stinkersu Harvestrem, nebo jak se to jmenuje. Co těží 3x3. Dobré, nebudu to tady hrotit, takže co nějaký Soul Sand, jak se k němu dostat? Zkusím přes to přejít. Jo, Tak jo, no. Dělá to věci, přesně tak. Ale nechci, hasni. Tady ten Yeti, nebo co to je? Doufám, že tady bude obrovská láva, tady se nedostanu, že? A tu je Soul Sand, paráda, dobrý. Tady je i nahoře, jo, cool. Tak to by šlo. Ne, hodný pěsek. Jsou nebezpeční? Nevím, netuším vůbec. A nějak se dostanu cestičkou v uhlí se dostanu nahoru. Ježíš. Nedobré zvuky. Meč do ruky. A obloukem to obejdu. Zas tu jde ten Yeti. Tady je nějaký. Jo, slzíčky. Fíha. Dvě? No tak jo, proč ne? A ještě tu jsou něco. Vyskočím, nevyskočím. Já už mám plno asi, co? Jo. Tak si nějak ulevím, ulehčím. Dobrý, tak jo. Takže to by šlo. Tak, já se pokusím dostat do zdi. A nevím, kam prokopat. Tady to nevypadá. Proč tu mám načtený vůbec záhadně? Záhadný kus mapy. No, tak jo, vezmu to nahoru a zkusím prostě někde kopat rovně dál. Řekněme, že výška 57, to má myslím nějakých 127 tady výšku, takže řekněme, kdybych šel nějak zhruba, čekám, kdy na mě vyteče samozřejmě láva z té kapsy lávové. Takže já tu teď zkusím ve výšce zhruba 60 kopat a uvidíme.
Tady zkusíme. Jo, teď to zase nezasyčelo. Dá se to zrušit rychle. Nestačil. A ještě hořím škaredě. To chce asi nějak chytře přemýšlet nad tím, kterou kostku vlastně jakoby odkryju. Prý to začne syčet, když vykopu kostku vedle kostky, tak ty ostatní se aktivují jako TNTčko a dají se rychle. Draconium. Dáš mi ho? Paráda. Tak. Gravestone. Kdybych začal tady od spoda, tak asi jo. No, tyjo, jsem se lek, se mnou škublo. Nehoř. Glutony shard, jo, z Forbidden Magicu. Glutony, obžerství. Sejme mě Ghast, se střelí. Magnet nemám, abych to mohl dobře jednoduše těžití. Nechám to napadat na zem, to jo, to nebude, to ne, by nemělo jít do lávy. Možná pár tady na kraji, ale ne. Tak. Dobroš. Jseš naštvaný? Nejseš. Co dělá tyhle? Jo, tady je lítá věc. Vysp, jo? Mám tě praštit? Jo, je z ní nějaký ten aspekt, či co? Esence. S dovolením, pane Pigmen, já tady mám chodbíčku. Ferous, super. Sulfurnic. Do cholery. Rychle, Ferous chci. O, zvládl jsem to. Tak. Takže jde se dom. Tak, a jsem zpět. Živ a zdrav. O nic jsem nepřišel. Všecko jsem to přežil. Všecko jsem to natěžil. Takže super úspěch. Mám plné kapsičky všeho. A ještě i tady. Takže si to všechno vyhážu, zorientuju se, ujasním si, jak se mi rozšířily možnosti teďka dalších věcí. A uvidíme se u příštího dílu. Tak se mějte.